Ve hře Šťastných 10 a nadstavbové Královské hře losujeme za přítomnosti notáře tato čísla. Královské číslo 23. 32. 8. 74. 4. 27. 31. 29. 45. 61. 78. 52. 50. 38. 2. 11. 67. 75. 36. A číslo 55. Ve hře Šance milion losujeme následujících 6 čísel. 5, 4, 2, 3, 2 a 2. Jestli jste vyhráli, zjistíte díky naší mobilní aplikaci a informace najdete i na webových stránkách Sazky saska.cz. Všem výhercům blahopřejeme.